prý pořádáte mejdan. Ahoj. Půjdem? Ahoj, čau. Dabuji postavu Jen v seriálu Agáta za vším schovaná. Ahoj, moc vás zdravím, já jsem čarodějnice Alice. Každá z těch čarodějek má nějaký svoje trauma, který si musí vyřešit, a stejně tak ta moje. Je to čarodějka, který tvázali vlastně ruce a zakázali jí čarovat. Netušíme, co nás tu čeká. Jak projdem zkouškou bez čarodějné moci? Hlavně se tam i zpívá, takže je to super. Všechny jsme museli dělat konkurs a i zpívat, i mluvit. Dál, dál, dál jdi tou cestou, ne cestou. Dál, dál, dál jdi tou cestou, ne cestou. Z necesty není radno odcházet. Zaujalo mě to tím, že je to ženský téma. Mám tyhle ty postavy ráda, nejsou to žádný naivky, ničeho se nebojej. Každá ta čarodějka je jiná, velmi specifická. Ti fandové v tom nacházejí pořád nový a nový věci. Mě baví, že ty souvislosti fakt jako musíte znát. Je to vždycky skvěle natočený a jsou to taky jako ikonický zážitky filmový. Jdem dokončit necestu. Ten, kdo se loudá, ten je hodnej. Za ruku mě vem a slávy dosáhnem. 19. září na Disney+. Tak se koukejte.